tam pěkně rozhodl. Teďko tam Láďa tam má trošku vody a teď si vemte, že přijdete, vlastně uvidíte tu pánvičku a první, co vás napadne, natočit kastrolu vodu a chrstnout to na to. Takže teď uvidíte, co to udělá, když na to chrstnete. Předtím byla, předtím zjistí. Vidíte, krásný pyroefekt, jo? Pozor, poplach. Dostane z kuchyně do obýváku a z obýváku do chodby a všude. Takže voda a jedle.